Naši milí, srdečně vás zdravíme, tady jsou opět vaše sirény a představíme vám další kousek z naší kosmetiky sirény. Ano, je to hydratační emulze Undine, kterou já třeba používám na den. Jemňoučká, dá se přes ní líčit, paráda. Jo. Já ji teda používám, když je třeba léto, tak ji používám i na noc, protože jak se trošičku potím, tak ji líp snáším. V létě ji používám i na noc. Je to fantastický. Já do toho rovnou takhle, počkejte, já na to mám tady ružičánko, aby do toho krémičku nehrabala, jo. Tak a teď vám to ukážu, teď jsem si to zase nabrala hodně, protože to stačí fakt málinko, jo. A Jitě má pravdu v tom, že mě to psali i některé klientky, že se mě ptali, Sandro, který ten krém si mám pořídit, protože mám potím se prostě, jo, speciálně třeba v menopauze, říkám, mám návaly a to, já když si dám hutnej nějaký krém, do 3 minut jsem prostě opocená. Je to tak? Tak tato emulze právě, ta je pro vás, co máte třeba problém s tím, že když se namažete a že cítíte, jak se spotíte, jo, že vám to jde, tak tato emulze je jemnější, tak ta je na to úplně ideální. To je fakt jak hedvábíčko úplně. No, je to tak a Jíťo, a proč je to takhle, taká konzistence taková úplně jemňounká a hedvábná? Co tam je úžasný složení. Hydratačně energizující mořský komplex a pozor, ten má velký protiúnavový efekt. No tak to je. Ano. Sodium hyaluronáté, což je povrchová hloubková hydratace, bambucké máslo. To intenzivně vyživuje a taky chrání pokožku. Skvalan, ten je z cukrové třtiny, zjemňuje a zlepšuje komfort pleti a také rostlinný glycerín, který zlepšuje ochranu bariéru a udržuje pleť hebkou. No pojď se. No. Ti říkám, šahni se. Krásný. No ne, tuhle emulzi mám moc ráda. A takže, koho to zaujalo? Mrkněte na naše stránky sirenykrasa.cz